Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Vítek na svobodném vysílači, posloucháte Studio Tapin Radio a zdravím vás opět z našeho studia od 19 hodin, což je pravidelný čas právě, kdy se spolu setkáváme každé pondělí, středu a pátek. My jsme minulé povídání věnovali Venezuele a nestihli jsme probrat všechny aspekty, jak se žije vlastně v této jihoamerické zemi, v této latinoamerické zemi, o které čas od času slyšíme něco v médiích, o které se čas od času něco dozvíme na internetu, ale takový ten běžný, klasický, úplně obyčejný život, reálný život, tak s tím se setkáváme velmi, velmi zřídka. I když někdo třeba cestuje do Venezuely, tak s čím se setkává, samozřejmě ty věci jsou natěsnané do, řekněme, kratšího časového úseku a samozřejmě ty věci v rámci jeho cestování nemůže ten cestovatel vykreslit tak, jako když tam žijeme právě několik let. A Marcela a Radmil Hruškovi ve Venezuele žijí právě 6 let. A proto nám mají co vyprávět o Venezuele. A setkáváme se s nimi tady podruhé a budeme pokračovat v našem povídání o Venezuele. Jak se vlastně žije ve Venezuele? Buenos días, zdravím vás opět. Buenos días, Vítku, zdravíme do Čech. Tak a my jsme minule probrali hodně věcí, my jsme probrali, jak se vám v podstatě ne daří, ale jak jste se usadili ve Venezuele, jaký jste měli třeba problémy se španělštinou, probrali jsme počasí, probrali jsme zvyky, obyčeje, oslavy různé, jejich mentalitu, vztah k práci, vztah k času, vztah k povinnostem, probrali jsme třeba i kuchyni a tak podobně. My se tedy budeme věnovat trošku přírodě, než přejdeme tedy na tu politickou část. Venezuela je velmi rozmanitá geograficky, najdeme tu velké množství biotopů, jak pouště, tak i Andy, savanu, bažiny a tak dále. Kam všude jste se už stihli vypravit? Jaká místa ve Venezuele jste navštívili? V džungli nebo jste spíše šplhali do kopců, do vysokých hol, například Stolové hory, které jsou pověstné ve Venezuele, nebo Brazílii a tak dále? Tak my jsme zatím měli možnost navštívit, mimo Caracas, o kterém jsme se bavili v minulém pořadu, tak jsme měli možnost navštívit Národní park Canaima, což vlastně je obrovský jezero s obrovskými vodopády, kde stéká nebo stýká vlastně řeka a ta voda je krásně červená, je to velice ozdravný, je to součást vlastně cesty, která se letadlem absolvuje z Isla Margarity. První zastávka je většinou Canaima. Pak jsme měli možnost navštívit deštný prales, byli jsme na kempu v Orinoku, zůstali jsme tam asi 3 dny, to musím doporučit, to je velice, velice krásný zážitek, je to super prales, je to úplně jiný svět, že je to od 5 od rána se vlastně všechno probouzí, celý ten prales začne křičet, každý se hlásí o slovo. Je to úžasná energie, máte pocit, že i níž nebe. Vyloženě doporučuji návštěvu pralesa, ale už třeba nemůžete tak počítat úplně s takovým tím ryzím indiánstvím a tak dále. Už i tam se dostala civilizace, už i tam jsou elektrocentrály, jsou tam vlastně možnost mobilních telefonů, splachovacích toalet a tak, takže už to není vyloženě taková ryzí návštěva pralesa. Dále teda jsme navštívili Caracas a Islu Margaritu, která je vlastně taky bohatá, má svoje laguny, má svoje úžasné parky národní, takže vyloženě příroda je zde obrovsky bohatá. Já bych jenom připomněl posluchačům, kteří třeba neslyšeli náš minulý díl, my jsme se to bavili o papoušcích, o ptácích, kteří jsou samozřejmě venku, nejsou to žádné andulky v kleci, ale jsou přímo venku a zpívají právě papoušci, takový zelení ptáci menšího vzrůstu, tak ti vám vlastně zpívají přímo za okny. Jsou to papoušci nebo andulky, jak bychom je mohli popsat? Je tady několik tisíc druhů ptactva, v podstatě se to tady střídá každou chvilku. Už ani člověk neví, jestli je to papoušek modrej, zelený, oranžovej, opravdu každou chvilku je to tady opravdu velice bohatý. Máme tu nádherný kolibříky, kteří když kvetou rostliny nebo stromy na zahradě, tak přiletějí a nejsou plaší, můžete pozorovat opravdu zblízka kolibříka. Margarita je úžasná vlastně i v tom, že se tady je bohatá na želvy karej, čili kareta obrovská. My jsme měli obrovský štěstí, že jsme ji viděli na vlastní oči, jak vylezla z moře. Je to obrovský kolos, to je vidět, jak jako Batmobil, opravdu černý kus
Opravdu budí respekt, ona vyleze z vody pozadu, zahrabe vejce hluboko do země a pak zpátky zaleze. Samozřejmě se to nesmí fotit, protože jich světlo plaší. A pak tady fungují organizace, které se vlastně starají o ty želvičky a ty místa, kde zakopala vejce, se vždycky ohradí takovýma ohradníkama, aby to lidi nezničili ty vajíčka. Jinak Margarita je velice bohatá například na perly. Ona je vlastně první na světě v produkci perel. Jejich kvalita je nejlepší na světě, prodávají se odsud hlavně do Kolumbie a samozřejmě turisti si je odsud odváží. Tak to se nezakázalo samozřejmě odvážit perly na vlastní pěst, protože třeba v Egyptě vím, že je zakázáno a v mnohých zemích právě na severní Africe je zakázané odvážet si třeba mušle. Tak to tam není s perlemi ve Venezuele, ale já bych se ještě vrátil k tomu pralesu. Já jsem se totiž dočetl, že mezi Orinockým povodím a Amazonským povodím, právě jak jste říkal, že jste byli v rámci toho parku v Orinoku, tak tam existují dvě spojnice, Cassiquiade a Maturaca. A tyto dvě spojnice, já bych to vysvětlil, zapříčinují vznik největšího říčního systému na zeměkouli, který má zhruba 8 km čtverečních a který odvodňuje zhruba třetinu celého jihoamerického kontinentu. A mimo jiné je spolu zodpovědným i za vznik toho homogenního ekosystému deštních pralesů amazonské pánve. Navštívili jste i třeba tento prales, přece jenom asi to není žádná legrace. Je možné se samostatně třeba na vlastní pěst, na vlastní, řekněme, riziko vydat do džungle, do prales. V Peru se tomu říká selva, v Venezuele asi ne, že? Tam se tomu říká jinak. No určitě, to nikomu nedoporučuji samostatně se vydat do pralesa, protože je to velice obtížný. My jsme si třeba jako mysleli, že půjdeme poprvé a vyhneme se civilizaci a skočíme vlastně rovnou z městského života do pralesa, což v podstatě je nemyslitelný pro Evropana, pro evropský styl života, čili prales opravdu má dvě třetiny rostlin na planetě, jsou v podstatě v Amazonii, je to největší biodiverzita na světě, je až 23 tisíc druhů živočichů na jednom hektaru a co musím říct, což mě velice, velice mrzí, tak v poslední době Venezuela ničí víc než Brazílii a víc než ostatní státy a v podstatě těží cokoliv, těží zlato, těží dřevo a zlikviduje se až, já mám trošku starší údaje, ale já si myslím, že to může být dneska až 10 milionů hektarů za rok se prostě vytěží v celý Amazonii a zničí vlastně kvůli dřevu, zlatu a jinému nerostnému bohatství. Ono se říká, že ty pralesy jsou jako plíce planety a bude opravdu velká tragédie, když se budou postupně kácet a tak dále. Jak na vás působí pobyt v deštném pralese v džungli? Je to skutečně takový ten starý, starodávný pocit, archetypální pocit něčeho, co už těžko zažijete? Taková ta panenská, netknutá příroda, jak to zeměpisci cestovatelé popisují, obrovský, zdánlivě nikdy nekončící prostor. Jak byste popsali prales i z toho hlediska, co je tam možné vidět a potkat, Marcelo? Jak na tebe třeba působí prales, když jste tam procházeli? Museli jste se třeba prostříhávat nějakými opravdu křovými, nebo tam bylo možné i volně se pohybovat? Jak to tam vůbec vlastně chodí? Vlastně my jsme tam byli v rámci cestovní kanceláře, takže jsme tam byli s průvodcem, který nás provedl pralesem se svojí mačetou, prosekával stromy, takže jsme byli jakoby za ním banda. Já jsem myslel, že když už tam tedy ty turisti zavádějí do džungle, do pralesa, tak už si tam vysekají nějaké ty cesty, po kterých potom provádějí ty lidi, takže oni si vybírají po každé novou cestu, když to museli prosekávat asi, že? Ano. Určitě, v podstatě to funguje tak, že z Isla Margarity nebo z Caracasu letíte českou cestou vlastně do určitých bodů, odkud vás zase vezmou autem, pak vás samozřejmě těma loďkama dovezou až do tábora, který v podstatě je zabezpečený vlastně tou elektrocentrálou a tou elektrikou, že tam vyloženě už není to úplně, že by vás jako vysadili v pralese. Samozřejmě je to prales, ale je to už prozkoumaný, prohledaný. Ty lidi, co žijou na těch palafitos, to jsou ty indiáni, že jo, ty domky vlastně na těch kůlech, tak ty už taky vlastně mají ty
elektrocentrály, třeba loďky na motor, takže už ta civilizace tam dosáhla. Ale skutečně, kdybyste se opravdu chtěli vydat do pralesa, tak jedině jakoby s průvodcem, kdo to zná, protože je tam hodně nebezpečných živočichů, hodně i nebezpečných rostlin, ne každá liána se třeba dá rozseknout a pít, jo, a tak dále. Čili jedině s průvodcem a samostatně rozhodně ne. To je zajímavé. Hrozí tam třeba nějaké napadení s šelmou, třeba jaguáry, tam, kde bydlíte třeba, nebo na místech, která jste navštívili? No, větší zvířata jako jaguáry nebo šelmy jsme neviděli, no, nehrozí nějaký napadení ze zvířaty, nehrozí, to ne. A jaká zvířata jste tam třeba viděli, když jste navštívili ten prales? Co tam bylo možné vidět? Třeba prodivý ptáci kolem řek nebo kolem bažin Jámos? Koncentrují se tam v nějakém hojnějším počtu? Určitě je moc hezký pozorovat, pokud jdete tou loďkou, potkáváte samozřejmě ty, my jsme byli u kmene, který vlastně žijou na těch palafitos, to jsou ty domky na těch kůlech a jezdí tam vlastně na úzkých loďkách vydlabaných ze dřeva, potichu, a když se člověk jako utiší a vypne se motor na té loďce, tak se dá krásně pozorovat příroda, vidíte opice, kapučíny, vidíte, jak to prostě žije, jak to se těžko popisuje, kolik, jak je to bohatý, to člověk nemůže, protože každý den se setkáváme zase s něčím novým a novým i za tu dobu, co jsme tady. Je to opravdu moc, až moc bohatý tady. Takže mluvit ovšem, jakoby ukázat na všecko, ano, je to velice bohatý, prales je úžasný, a když se zbavil o té energii, která tady proudí, samozřejmě člověk má pokoru, člověku spadne brada a vzpomene si vlastně na nějakou jakoby minulost, která vlastně třeba vyšla i třeba z toho pralesa nebo tak, ale taková posvátná, takový posvátný klid tam je, dalo by se to přirovnat, jako když vyjdete do kostela, a je to úžasný, já to každému doporučuji, je to úžasná terapie proti stresu a úžasná očista, takže prales rozhodně nezapomenutelný zážitek. Nezapomenutelný zážitek, prales. No. Takže místo návštěvy psychologa doporučujeme investovat do výletu do Jižní Ameriky do pralesa. Rozhodně, samozřejmě tohle to bych řekl, že pomůže víc, než si zaplatit nějakého psychiatra nebo psychologa, který v podstatě o určitých věcech nemá ani páru, třeba co se týče tady toho a tak. No. Určitě. Teď je otázka, jestli se ten člověk z toho pralesa vrátí, že? Ale to už je jiná věc. Možná i někteří psychologové potřebovali návštěvu pralesa, ale tak tady nebudeme rozvídat. Ale stalo se vám třeba nikdy, že byste zabloudili, že byste prostě se ztratili, nebo jste měli sebou vždy toho domorodého průvodce, kteří vždycky věděli, kde se nacházíte, popřípadě GPSku nebo kompas a tak dál? Tak samozřejmě jsme v tom kempu zkusili vlastně jít kousíček jakoby za kemp a podívat se vyloženě do toho pralesa, ale to si musíme uvědomit, že tam jsou hlavně bažiny, že to je hlavně vlhký, čili musí člověk znát ty cesty, holinky mít a mít všude dlouhý oblečení, prostě být skoro moskytiéry. Samozřejmě není to nic, člověk je schopný třeba ujít několik metrů, nebo ta neprostupnost je tam opravdu a velice vysoká, nedá se tam jakoby pohybovat lehce i s tou mačetou, je to velice, velice náročný i díky tomu, že člověk okamžitě je tam spocený, to klima je tam velice, velice náročný a není to nic jednoduchého, určitě tam žít i a uživit se tam a skutečně skončit jakoby pralese už vyžaduje veliký zkušenosti a veliký načtení souvislostí a tak dále. Rozumím. V tom pralese je tam třeba se vyhýbat i nějakým konkrétním liánám, jak jsi se zmínil, nejenom tady, které je možné mačitou rozseknout, rozříznout a pít a tak dále, ale třeba i liány, kterých se dotkneme a už jenom to stačí, aby se člověk šerně popalil, které jsou třeba jedovaté a tak dále. Myslím si, že určitě ano, nějaké takovéhle rostliny tam určitě existují, proto mít vždycky toho průvodce a samozřejmě Evropan je tam ztracen. Ten tam nevydrží 24 hodin. Ono se to dá lehce přirovnat k tomu filmu Avatar, jo? Že pokud bylo světlo a den, tak samozřejmě džungle je bezpečná, ale pokud se zhaslo a v noci, tak prostě
skutečně člověk by tam nepřežil den sám nebo dva. A vy jste tam přenocovali, asi už jste potom jeli zpátky do toho hotelu, nebo jste tam museli přenocovat někde v chatkách, po případě hamaka, tam dali, na, to je taková ta vysutá lůžka na stromech, nebo abychom to vysvětlili, to asi ne, že? Samozřejmě, můžete si tam natáhnout hamaku, nebo tam mít i postel, vlastně je to otevřený, oni vás nechají spát na posteli nebo v hamace. Samozřejmě zapálej plata od vajíček, ty pak sfouknou to vyhání komáry. No, je to skutečně velice živý. Spali jsme tam 3 noci. Vždycky nás zbudilo vlastně ten život, každý se tam hlásí o slovo. Je to úžasný zážitek, vřele doporučuju, jak ze spirituálního hlediska, tak pokud třeba i z toho zdravotního hlediska, jak jsme se bavili o těch rostlinách, tak je to velice tady bohatý, velice bohatý. V rámci těch rostlin doporučuji, milí posluchači, abyste si opravdu stáhli a poslechli i minulý díl, první díl v rámci našeho venezuelského povídání, protože tam jsme právě rozebírali rostliny, jakým způsobem mohou léčit a jaké ozdravné účinky mají. Marcela nám to vysvětlovala i. Ale ve Venezuele dominují především, a to se dostáváme k dalšímu tématu, ve Venezuele dominují především mestikové, zhruba 67%, bílí kreolové, 27%, potom 10% různí černoši, mulati, zambové a tak dále, ale také jsou tu zastoupení indiáni. Jaké kmeny to jsou a jakými jazyky mluví? Protože ty jsi říkal, že jste navštívili, nebo že jste byli svědky, že jste navštívili nějaké indiánské kmeny civilizace. Jaké z nich to byly, jak se jmenovali? My jsme navštívili kmen Varao, kteří v podstatě španělsky nemluví, mají svoji řeč. Nedávno jsem četl, že ještě někdo letěl helikoptérou nad území Venezuely a objevil nějaký kmen, který v životě neměl jakoby kontakt s civilizací. Takže opravdu v těch neposkvrněných a odlehlých částech Venezuely najdeme ještě skutečný pravý indiáni. Samozřejmě nepředstavujeme si je jako Ribanu a Vinetu a to s tím, to je pohádka, že jo, to spíš bych to viděl, přirovnávat spíš k tomu filmu Apokalypto, jestli posluchači vědí, čili oni jsou plaší, mají strach z cizinců, neznaje, netouží po kontaktu, netouží po nějakým zavádění kultury a tak dále a v podstatě jsou to lidi, kteří v podstatě žijí svým životem v souladu s přírodou a jakákoliv návštěva, pokud tam třeba nepřijede člověk s lékama nebo tak, tak je v podstatě, bych řekl, že ne, že je obtěžuje, ale že si je nevítaným hostem. Oni žijou v souladu s tím pralesem, pro ně je to domov, že jo? Takže oni si jenom brání vlastně svoje teritorium a samozřejmě chápou celou souvislost, že když se to tady ten prales vykácí, že to bude mít důsledky nejenom na jejich bydlení, ale na celkový chod planety a tak dále. No. Ve Venezuele žije i indiánský kmen, který se nazývá Yanomami, což v překladu znamená lidé, kteří zabíjejí. Ten jste, předpokládám, nepotkali, to bychom si tu asi nepovídali, že? Samozřejmě. Neměli jsme tu čest. Nepotkali jsme, jak jsem říkal, je tady mnoho objevených, neobjevených. Záleží na tom, jak zakusili tu civilizaci. Ono opravdu je to i nešťastný vidět, když do těch kmenů přijedou cizinci a rozdávají tam bombony, že jo, a sladkosti, no ty indiáni na to nejsou zvyklí, že jo, tak je to celý takový jakoby nešťastný, ale jsou určitě existují kmeny, kteří si opravdu nikoho do sebe nepustí, k sobě nepustí, brání si to a je možný, že tam může být, že tam je třeba i kanibalismus nebo něco takového, nebo víra vlastně, že když se vypije krev toho druhého nebo tak, ale to k tomu se vlastně normální turista vyloženě nedostane, to už musí být třeba expedice, výprava a tak dále do tady těch odlehlejších částí amazonského pralesa. Rozumím, v rámci určitého zkoumání a tak dále. V okolí Orinoka jsou i ale jiné indiánské kmeny, další indiánské kmeny, a ty už jsou plý civilizovanější, mají agregáty v noci osvětlení a tak dále. Měli jste možnost setkání s nějakým třeba šamanem? Ve Venezuele se koná takzvaný
ayahuaskový rituál. Měli jste také možnost se podobného rituálu zúčastnit, nebo vůbec ne? My jsme se v podstatě na to, já si myslím, že na ayahuasku musí být člověk připraven. A ono je dobře, že to není pro každého. Takže my jsme se k tomu ještě nedostali, samozřejmě máme to v plánu to zkusit. Je tady spousta prodavačů, kteří vás na to navedou, samozřejmě 99% to jsou šarlatáni. Jinak, Venezuelanci věří v černou magii, hodně moc, věří v symbolismus, věří v bruhéry, věří ve vůdu, mají z toho strach, mají předtím respekt, skutečně. A kolikrát třeba nám bylo i doporučeno, hele, vem si třeba tady koní hlavu, jsme přijeli, je to taková sranda, ale přijali jsme na dům koní hlavu, aby jsme jakoby koní lebku, aby jsme jakoby odehnali zlé duchy, a bylo nám řečeno, že to vlastně i bude odhánět ty lidi, co by nám sem třeba chtěli vlíst a nějak nám ublížit. Čili to napojení na tu přírodu je i tady v tom, i v těch energiích, vůdu a tak dále, veliký, mají z toho velký strach, velký respekt, a jak jsou vlastně blíž k těm instinktům, tak oni tu sílu myšlenky znají a vědí vlastně, jak můžou přes to vůdu ublížit, že jo? Ve fyzice se to jmenuje kvantová nelokálnost, tady se tomu říká vůdu, takže já tomu věřím tady taky, skutečně se tady dá začarovat, a začal jsem tomu věřit až tady, skutečně to funguje. No, to jsou věci tady. Mě jako skeptického Evropana byste hned tak nepřesvědčili. Ale ohledně té ayahuasky ještě, Marcelo, pověz nám, nebo můžeš nám prozradit, jaké třeba to má účinky, nebo čeho bychom se měli vyvarovat, protože jak Radek zmínil, tak je přece jenom obtížné se k ní dostat. Většina jsou tedy různí šarlatáni v rámci různých podvodů a tak podobně. Jak je možné se třeba dostat k ayahuasce a jaká rizika pramení z jejího požití? Žití ayahuasky je naše přání, ale doposavať jsme nenašli vhodný kontakt, vhodného průvodce, o kterým bychom byli přesvědčení a měli tu důvěru, že ten proces bude správný. A proč musíte mít vlastně toho průvodce, nebo jakým způsobem se požívá ta ayahuaska, že musíte mít toho průvodce, že to nemůžete dělat sami? No, rozhodně je nutný před použitím ayahuasky držet dietu. I po použití ayahuasky, a to vám leckdo neřekne, že jo? Protože z toho chce vydělat, čili musí vás na to připravit. Jinak se z toho vaří z ayahuasky. Ayahuasca je liána, která se vlastně vyvaří ještě s jednou liánou. Je to složka dvou lián. Pije se to samozřejmě jako čaj, a skutečně se člověk dokáže napojit do určitých jiných dimenzí, jiných paralelních světů, ale samozřejmě... Jasně, a mě by spíš zajímalo to chemické složení, než protože tohle nemůžeme nějakým způsobem vědecky podložit, ale mě by spíš zajímalo to chemické složení, co to s člověkem udělá, nebo jestli to má účinky podobně jako třeba nějaké halucinogeny, LSD, jo, nebo něco takového. Určitě, samozřejmě jsou názory, že člověk vlastně může mít halucinace a můžou být jakoby vybájený, vymyšlený, ale pokud je člověk na to vyloženě dobře připravený a vypije tu správnou ayahuasku, tak se může napojit na to, na to vědomí přes vlastně třetí oko, přes pineální žlázy, a tím se vlastně napojí. Já nevím, jaká je chemický vzorec ayahuasky, ale určitě to funguje přes mozkové receptory, a tím se vlastně otvírá vlastně ta brána do té dimenze, z který se vlastně dá stahovat ty informace, a člověk se tím vlastně jakoby léčí a takhle. Samozřejmě, záleží na tom, co člověk od toho očekává, s jakými emocemi nebo vstupními emocemi do toho vstupuje, a potom samozřejmě to intenzifikuje nebo nějakým způsobem prodlouží a prohloubí, tak to je to lepší slovo, prohloubí ty emoce, se kterými člověk do toho vstupuje. Samozřejmě pokud pozitivně, tak potom bude ještě lépe, pokud negativně, tak samozřejmě to může zapříčinit i třeba nějaké stresové následky, že, kterému samozřejmě neudělají dobře i po vyprchání těch účinků tohoto halucinogenu v rámci ayahuasky. Asi je to tak, že? Určitě. Jsou lidé, kteří říkají, mě to změnilo život, já jsem viděl prostě některé věci. Já si myslím, že třeba koho bych mohl doporučit, je třeba David Icke, který o tom
který to zkusil na vlastní kůži a měl s tím určitě veliký zážitek. Nemyslím si, že se to stane každému člověku na každý, jakoby skutečně každý člověk prožije to, co třeba tento pán, ale skutečně člověk se vyčistí, že jo, on se určitě vyzvrací, samozřejmě i stolice, všecko to jde ven, čili ono skutečně jsou lidé, já jsem to neskusil, čili věřím tomu, že to dokáže vyloženě změnit vědomý úhel pohledu na svět, sám na sebe a dostat se jakoby hlouběji sám do nitra. V tom bych viděl jakoby asi největší sílu a pomoc té ayahuasky, že vlastně může urychlit proces nějakého duchovního povědomí. To samozřejmě záleží, co si člověk kolem toho vybájí, jaké pohádky si kolem toho vybájí. Kreativita mysli, invence určitá myšlenková a tak dále. Zahrajeme si písničku, budeme končit, protože musíme si zahrát písničku, už máme dost dlouho, jsme mluvili, takže našimi dnešními hosty jsou manželé Hruškovi, Marcela a Radmil Hruškovi. My si povídáme o Venezuele a po písničce budeme pokračovat. Manželé Hruškovi žijí samozřejmě 6. rokem, to bychom ještě měli zmínit, ve Venezuele a právě s nimi si o Venezuele povídáme. Od mikrofonu na zdraví Vítek, hezký večer a příjemný poslech. Svobodný vysílač je vaším dnešním společníkem, posloucháte hovory u Klábosnice, od mikrofonu na zdraví Vítek a spolu se mnou jsou tu manželé Hruškovi, Marcela a Radmil Hruškovi, kteří 6 let žijí ve Venezuele, nikoli na pevninské části Venezuely, ale na Islas Margarita, čili ostrově Margarita. A právě s nimi si povídáme o Venezuele. No, my jsme se bavili právě o ayahuasce a o různých rituálech, šamanských rituálech, o indiánských kmenech a tak dále před písničkou, ale pojďme se z odlehlých oblastí prostoupených tradicemi, náboženstvím, šamanismem a tak dále vypravit do víru velkoměst. Může se běžný člověk ve Venezuele konající pokusky třeba po městě a nejenom po Caracasu, ale po nějaké větší aglomeraci jakékoliv, samozřejmě závislé na no-go zónách, jak jsme se bavili v prvním díle tohoto pořadu, že jsou určité oblasti, jsem ten jako v Praze na Žižkově nebo v Libni, zdaleka se vyhni, že? A to tež můžeme říkat samozřejmě i o městech ve Venezuele, ale přece ta kriminalita je tam nějakým způsobem odlišná i z pozice tedy vražd. Může se člověk cítit bezpečně při procházce městem, to nemůže nikde. Jde mi spíše o to, jaká je ve Venezuele kriminalita, jak časté jsou krádeže a vůbec jak se o tom všeobecně mluví ve Venezuele, protože průzkum z minulého roku hovoří o Caracasu jako o prvním městě na žebříčku nebezpečných měst s nejvyšším počtem vražd na hlavu. V roce 2016 bylo ve Venezuele zabito 29 000 lidí, což jsou ztráty pomalu vyšší než v nějaké válce nebo v nějakém válečném konfliktu. 29 000 lidí za rok. Pociťujete tento stav nějak na vlastní kůži, i když nejste v rámci Venezuely na té její pevninské části. Určitě ta bezpečnost, to má, to nezastřem, to máš naprosto pravdu, to, co tam vlastně říkáš, je pravda. V podstatě my jsme to vnímali, první dva roky jsme v podstatě byli ve víru venezulánců, kteří nás i třeba jakoby zneužívali tím, že neznáme tady ty věci, ale v podstatě jsme přišli na to, že je to strašně jednoduchý, že je to vlastně postavený jenom na těch instinktech, že oni pokud tím ukážete, že se nebojíte a že v sobě nemáte ten strach a že když zadupou, že stojíte a ustojíte si to, tak ono to negativní na sebe nevážete. Samozřejmě to nemusí vždy fungovat, ale rozhodně města přes den bezpečný, můžete chodit sami po určitých trasách, ale rozhodně v noci nebo do určitých oblastí nedoporučuji chodit. Když byste měli zájem, tak třeba v autě projet si to z okýnka, ale rozhodně ne. V některých městech se ani dokonce nedoporučuje otvírat okénka, že by tam mohlo dojít k někomu nebo zamknout auta určitě, právě aby tam třeba přistání na křižovatce nemohlo nikdo vniknout třeba. Určitě, to je jakoby běžná věc, že ono tady nejsou kabriolety. Jo. Já jsem se první ptal, proč tady nemají lidi kabriolety, když tady je vlastně takový krásný klima, no, tak člověk opravdu se i v tom autě musí zamknout. Nám se opravdu nic nestalo. Měli jsme nepříjemné zkušenosti, ale to bylo většinou díky naší chybě, že jsme nebyli dostatečně bdělí, ale jo, je to tu nebezpečný, je to tu jiný prostě. Ty jsi poukazoval i na to, že jste nebyli bdělí, byli jste okradeni? Byli jsme okradeni, řeknu to policií, byla okradla nás policie, protože v jednu dobu to tady opravdu bylo strašný.
To bylo před rokem a půl, když vlastně byly ty nepokoje, tak jsem prezident Maduro nahnal rekruty nebo začínající policii, což byli mladí kluci, kteří sem přijeli jako na zaučenou nebo na tohle seznámit se a ty vyloženě byli nezdvořilí, drzí a okrádali vyloženě lidi, čili policie. Ono se tu jeden čas říkalo, nevolej policii, jo, když tě vykradou, protože policie tě vykrade znovu. Naštěstí se tady to zlepšilo, ubylo policie a už si to tak nedovolej. Myslím si, že se proti tomu něco dělalo, ale samozřejmě hlídat si všecko nemůžete. Například v Caracasu nemůžete jít s mobilním telefonem, u ucha to prostě nejde. Jak si podle mít zavřený automobily, prostě neukazovat tady nějaký jakoby peníze, neukazovat, neupozorňovat na sebe a snažit se to nejvíc splynout s davem, jak mimikrama, co znamená i třeba oblečením, tak i vlastně tou, taky energeticky, aby člověk jakoby co nejvíc zapadl do toho, ale jako skutečně nebezpečný to tu je a musí člověk být velice opatrný. Ohledně těch mobilních telefonů, tak to by mě zajímalo, jsou ve Venezuele hojně používané právě ty mobilní telefony, podobně jako třeba u nás v Čechách, kdy nevidíte prakticky žádného mladého člověka, aniž by v rukou třímal tento výkřik moderní technologie. Ono už to není tak moderní, starý přes 20 let. Ale i tak, jak je to s mobily ve Venezuele? Vůbec pokrytí třeba signálem mobilního telefonu, mobilními operátory? Určitě oni vlastně... Mobilní operátoři, je nutný říct vlastně, že telefon v podstatě, nemyslím aparát nebo přístroj, ale služba telefonická. Je tady víc telefonních společností a služby jsou velice, velice levný. Tady telefon, tady paušál nebo i dobití vlastně telefonu nestojí skoro nic. Jo. Takže lidi mezi sebou skutečně volají. Já už je spíš vidím s telefonama než bez telefonu. Čím větší telefon, tím lepší. Je to tady taky zasažený. Skutečně oni mluví a nic neříkají. Byla tady akce vlastně, kdy dostali na telefony peníze, takže tady k tomu mají velice dobrý přístup. To znamená i k médiím, i k internetu. Internet je tady velice levný. Nějaká cenzura internetu nebo mobilních věcí to tady není. Jako třeba v Číně nebo tak. Rozumím. Na ten internet jsem se chtěl právě zeptat, takže jsme to řekl tu otázku, jakým to tam funguje. Ten internet, jak je asi tak zhruba rychlý, abychom si udělali představu. Tak 128 kilo, něco jako když jsme měli na konci 90. let ty modemy, které měly 56 kilo nebo 128 kilo. Já zhruba, když takhle stahuju nějaký soubory, tak mi to běží na nějakých 300. No. Takže jako funguje to tady dobře. Samozřejmě, že stane díky výpadku proudu, tak to spadne na chvilku. Je to nestabilní, není to vždy, že? Ale skutečně nebrání tu vláda nebo nebrání se tu vlastně tady tomu a naopak je to podporovaný vlastně těma akcema i to, že je to vlastně dostupný absolutně pro všechny. A je to paráda, no. Tohle to, k tomu se pak ještě dostaneme, který vlastně, co vlastně tady ta země má za jiný benefity, než přírodní bohatství a tak dále a prales, o čem jsme se už bavili. Určitě, k tomu se dostaneme, to bude velmi zajímavé. Jak velká je třeba ve Venezuele nezaměstnanost a s tím spojená i chudoba? Řekněme, asi v rurálních venkovních oblastech mnohem vyšší než ve velkých městech nebo aglomeracích. Jak je to tam vlastně s nezaměstnaností? Protože o tom se neustále mluví i v zahraničních médiích, ve světových médiích a agenturách, že je tam opravdu velká vysoká nezaměstnanost v důsledku hyperinflace, což samozřejmě je do určité míry pravda, ale je to tam opravdu tak hrozné. Opravdu je to tak hrozné. Můžu mluvit tady za ostrov, ale i za pevninu. Tady na ostrově zmizel vlastně turistický ruch, čili to sebralo lidem příjmy a na to je navázáno všecko, že jo, od taxiků po krámky a tak dále, čili nezaměstnanost obrovská. Můžu vám říct, že to je opravdu hrozný, tady minimální mzda od vlády, pokud člověk nepracuje, tak je $10, poslouchejte dobře, $10 měsíční. Čili člověk v důchodu, žena na mateřské dovolené, důchod je tu od 60 let, má $10 měsíčně, čili asi tak.
A právě s těmi platy bych se chtěl ještě přenést do další otázky. Jaký je ve Venezuele třeba sociální systém? Když člověk přijde třeba o práci, o zaměstnání, tak jakási síť, do které by měl spadnout, přebírá stát vůbec úlohu instituce, která se o člověka v době nouze, v době absence zaměstnání, ztráty zaměstnání postará, nebo tam co se jako sociální solidarita nebo sociální smír neexistuje, tyto atributy? Je nutno podotknout, že vlastně Venezuela se prezentuje jako socialistický stát, ač nebo myšlenka Venezuely je socialistická, ale ve skutečnosti není. A samozřejmě v tom duchu socialismu, což za Chávez, mají tady velice levný benzín, tady nestojí benzín nic, voda, elektrika a služby jsou tu velice, velice levný. Každá rodina má každý měsíc nárok na takzvaný potravinový balíček Club, což je v podstatě bedínka, kde je, dejme tomu, 5 mouk, 5 rýží, 5 kečupů a tak dále. Má to i sušené mléko pro děti. Takže ten stát se nějakým způsobem snaží v podstatě i tady tím ty lidi nenechat prostě úplně umřít hlady. Jak říkám, všecko je tu zadarmo v podstatě kromě jídla a nějakých součástek a samozřejmě věcí, co se týče toho běžného života, ale služby a neplatí se tu nájem, jak jsem řekl, voda, tady to všecko zdarma, takže nejtěžší je se tu v podstatě jenom uživit, co se týče jídla. Jak je to se zdravotnictvím? Já už jsem se vás ptal na to, jestli vás postihly nějaké zdravotní komplikace, to jste nám tu popisovali minulém pořadu, ale jsou ve Venezuele většinou státní nemocnice nebo i několik soukromých klinik například pro ty, co si to samozřejmě mohou dovolit. Nebo jak je vůbec dostupná zdravotní péče běžným obyvatelům s průměrným platem ve Venezuele a jaké kvality ta péče dosahuje? Tady to je nutné rozdělit vlastně na soukromý a státní sektor. Začnu tím státním sektorem, což je státní zdravotnictví, musím vypíchnout na Venezuelancích zase z té srdečnosti, jak jsme se bavili, tak opravdu tady zdravotní sestřička je zdravotní sestřička a dalo by se to přirovnat k jeptišce. Ten přístup k těm lidem je úžasný. To apeluju opravdu na český zdravotnictví, to, jak se chovají k lidem, to je neuvěřitelný. Tady je to opravdu srdečný a super. Samozřejmě pokud ty lidem nechybí léky, zdravotníkům nechybí léky, kteří samozřejmě chybí, protože jsou tady uvalené sankce. Neviděl jsem nikdy někoho, že by nechali umřít někoho na ulici, neošetřili ho. Samozřejmě úroveň těch nemocnic odpovídá tomu, jak vlastně plynou peníze do zdravotnictví. Můžete to vidět na fotkách samozřejmě, jak je to tady vlastně i zanedbaný a tak dále, to samozřejmě je pravda, to se nezapře. Na druhou stranu opravdu nenechají tady člověka umřít, vždycky se, nebo nenechají ho neoperovat, nebo tak ne, to není, i když nemá peníze. Samozřejmě, že ve státní nemocnici se zákroky musí platit, je to dostupný, není to vyloženě nedostupný. Druhá strana je soukromý sektor, což by se dalo přirovnat vyloženě jakoby k evropskému zdravotnictví. Soukromé zubní ordinace, vřele doporučuji lidem, opravdu přístup suprovej, čistý, úžasný. Lidi, když jsem jezdili hodně Kanaďani, tak jsem lítali si nechat udělat zuby. Jak jsme se bavili třeba i o těch transplantacích čehokoliv, tak je to tady opravdu vymakaný v tom soukromém stavu. Takže ten tím Kanaděnům, kteří mají také sociální systém, tak se vyplatí letět, v podstatě investovat jak do letenky, tak i do opravy zubů nebo do nových zubů a i to se jim vyplatí letět do Venezuely, než si to udělat v Kanadě, což je ohromné. Jako, no. Určitě. Ono samozřejmě, ono je velice snadné tady vyfotit polozničenou špatnou nemocnici, ale pokud člověk opravdu, bohužel na to ty lidi tady nemají, ale pokud lidi mají na to ty peníze, tak opravdu doporučuju třeba i lidi ze zahraničí, ženy hlavně sem jezdí si nechat udělat i liposukce, to znamená odsávání tuku a
ten přístup toho těch lidí k lidem vlastně je opravdu úžasný, ale jak v tom v soukromém sektoru, který trpí samozřejmě nedostatkem a vším, i personálem a vším, tak ten soukromý sektor je úžasný a to bych jako vyzdvih jako pozitivum tady. No. Jak fungují média ve Venezuele? I s ohledem na historické konsekvence můžeme tam počítat se s nějakou svobodou slova v médiích, ať už televize, rádio nebo printová média. Samozřejmě rozdíl bude asi u státních médií, stejně jako u nás konformní, servilní vůči vládnímu establishmentu a u komerčních médií s ohledem na jejich vlastnickou strukturu. Jak je to tam vlastně? Jaká panuje situace se zpravodajstvím, ať na, řekněme, domácí scéně o tom, co se děje ve Venezuele v rámci venezuelské politiky, tak i z komentáři třeba o zahraničí. Jsou tam určitá společenská třeba tabu, o kterých se nesmí veřejně mluvit v médiích ani pochybovat o nich. Ta socialistická propaganda tady samozřejmě je jo. Ale na druhou stranu tady normálně je běžný si chytit CNN, jakýkoliv jiný zpravodajství západní nebo i americký, je tady volný, ty kanály jsou tady volný, je k tomu přístup, takže člověk se může informovat i z jiných zdrojů. Samozřejmě je to v duchu socialismu, tak já dám takový příklad, tady ve 12 hodin vždycky se hraje státní hymna, pak mluví prezident a mluví asi v takovémhle duchu. Bratři a sestry, vítám vás tady v poledne, chci promluvit o americkém imperialismu a musíme bojovat společně a tak dále proti americkému imperialismu. Čili ta propaganda toho socialismu a vlastně tady toho je tady a myslím si, že určitým způsobem je to tady bržděný a člověk si jakoby si nemůžete asi naplný ústa říct skutečně, co si myslíte. Je to tady přiškrcený, to je pravda. Takže je tam nebezpečné se třeba jen tak s někým na ulici pustit do politiky nebo v krámku nebo někde v hospůdce, tak dále. Pokud samozřejmě nevím, s kým mluvím, pokud to není nějaký můj známý třeba a tak dále, kamarád, tak je tam nebezpečné, lidé to tam opravdu agresivně řeší, velmi, řekněme, otevřeně a je snadné nikoho si proti sobě poštvat nebo popudit, pokud třeba fandíme jeho oponentovi. Určitě, vzhledem k tomu, že to jsou horký hlavy, čili určitě je to velice snadný a jak říkám, tady ta společnost je rozdělená na čávisti a vlastně na opozici a vlastně v podstatě dneska už v dnešní době se nevede jiný dialog než politický i mezi rodinou a tak dále, protože ty témata díky té krizi se čím dál tím vlastně blížejí té politice a tady tomu, ale člověk skutečně tu nemůže vyloženě chodit a mávat tu americkou vlajkou a posílat všechny k čertu, takže to ne, to by asi dostal na kládačku. Hovoří Marcela a Radmil Hruškovi, manželé, kteří 6 let žijí ve Venezuele, se kterými si právě povídáme nejenom o Venezuele, jak se tam žije, ale i právě o politické situaci, na kterou zabrousíme po písničce, protože v médiích jsme měli možnost zaznamenat mnoho zpráv, které proudí z Venezuely, které nasvědčují tomu, že tam je opravdu nedobrá situace ohledně rozdělení společnosti, polarizace společnosti a tématům, která vévodí společenskému klimatu ve Venezuele. A o tom si právě budeme povídat po písničce. Zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači. Posloucháte Hovory u Klábosnice, kterých vás zdravíme, po písničce jedeme dál, pokračujeme, hezký večer. Dnešním vysíláním nás provází Marcela a Radmil Hruškovi, manželé, kteří 6 let žijí ve Venezuele. Posloucháte stále Svobodný vysílač, který vám dělá společnost dnešní večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. My jsme před písničkou slíbili, že se podíváme na politickou situaci. Bavíme se tu o médiích, nebo bavili jsme se tu o médiích. Pojďme se podívat na situaci, která ve Venezuele panuje. Já jsem tak trochu přemýšlel, jak to uchopit tak, aby to bylo i pro nezúčastněné pozorovatele nebo posluchače srozumitelné. A dospěl jsem k tomu, že ideálně, než to tematicky vrstvit nějakým způsobem, tak bude to probíhat časově chronologicky. A tak to budeme probírat. V dubnu 2017, Caracasem zmítali několika denní občanské nepokoje a masivní pouliční protesty. Protivládních demonstrací se účastnilo kolem 6 milionů lidí. Pro nás něco nepředstavitelného. Nicméně socialistická vláda Nicolase Madura
tvrdě zasahovala nejen proti těmto demonstrantům, ale proti zahraničním firmám, které v zemi působí. Nejprve k těm demonstrantům se tady dostaneme. Venezuela je ekonomicky zdecimovaná. Proč? Je to, řekněme, nezodpovědností vlád, nebo že jsou vyváděné zisky zahraničními firmami pryč ze země, třeba podobně jako z České republiky jenom minulý rok, 2017, byly vyvedeny na dividendách zisky zahraničních firm pryč do zahraničí ve výši 237 miliard korun. Probíhá něco podobného ve Venezuele, protože v podstatě před tím rokem a půl, v tom dubnu 2017, to bylo vlastně to období, kdy jste vlastně museli zavítat do Caracasu kvůli těm vízům, že? Samozřejmě je nutný zase podtrhnout to, že venezuelánská mentalita je v podstatě všecko maňána, čili donutit tady lidi, aby tvořili, aby pracovali, aby něco dělali, aby se o něco zajímali. Tak ono já nechci tady obhajovat Cháveze nebo něco, ale v podstatě ono to s nima jinak nešlo, než jakoby na ně tlačit a myslím si, že je to i chyba venezuelánců, každýho venezuelánce, každý osoby, která tu žije, že k tomu přistupuje tady tím způsobem vlastně ignorantským a nesnaží se něco rozvíjet. Druhá strana je to, že jak si podotknul, že vlastně všechny příjmy z ropy a tady z toho jsou odváděny na cizí účty, a to je vlastně na cizí účty těch oligarchů, těch postčávistických oligarchů, kteří vlastně to tady ve velkém rozkrádají. A v podstatě když se budeme bavit o prezidentovi třeba Madurovi, tak on je prezentovaný jako diktátor u vás a nebo vůbec celosvětově. Já si nemyslím, že to je až takhle. On je v podstatě musíme si uvědomit, že Chávez byl lídr, který to tady ved, měl ideu, měl myšlení, snažil se dosáhnout svého bodu a proto překážel samozřejmě i tomu drancování těch pralesů, i vlastně tomu ničení všeho a odsávání té ropy na bůh ví jaký účty, to nechám na každém, ale opravdu Maduro, já bych viděl našeho prezidenta nebo prezidenta Venezuely jakoby oběť, která skutečně je loutka, která může říkat ano, socialismus, já se vám tady snažím pomoct, ale já si myslím, že on skutečně neví, že on tomu třeba může věřit, ale myslím si, že není zasvěcený, nemá ty informace. A říká se, že vlastně Venezuele vládne černý viceprezident, jako je tomu třeba i v podobě Donalda Trumpa, a který má taky svýho viceprezidenta, nebo ve Vatikánu, kde mají svýho černýho jezuitu nebo tak. Takže i tady vlastně Venezuela je ovlivňována vlastně tím viceprezidentem Kabejem, který vlastně je v područí těch sil, který vlastně manipulují celosvětově, jak s Evropou, tak s Afrikou, tak i s Latinskou Amerikou. To už bychom samozřejmě se dostali do konspiračních teorií. V podstatě můžeme se bavit o tom, jestli Nicolás Maduro je zaúkolován právě tím svým viceprezidentem. To ponecháme samozřejmě na posouzení jeho kroků. Já bych se chtěl spíše věnovat tomu, že vláda Nicolase Madury, ještě abychom se posouvali trošku dál, se vymezovala i proti právě zahraničním firmám. Například 20. dubna 2017 venezuelské úřady převzaly kontrolu nad továrnou General Motors Venezuelana a zabavila jí majetek včetně automobilů. Předtím tam ale šlo také o znárodnění distribuce potravin například a tak dále a tak dále. Proč se vláda k tomuto kroku odhodlala? Proč si to myslíš? Bylo tohle řešením problému nebo skutečným řešením problému, nebo se jednalo pouze o jakýsi demonstrativní, spektakulární zákrok, aby se hněv davu upřímil právě na General Motors, americkou firmu, a odvrátila se pozornost toho venezuelského davu od vlády, v podstatě, která stála uprostřed toho největšího hněvu lidí ve Venezuele. Proč k tomuhle přistupovala vláda? V podstatě to narážím na to, jak jsi mluvil o tom projevu Nicolase Maduro ve 12 hodin vždycky, že mluví o americkém imperialismu a tak podobně. Spíš to vnímáš jako spektakulární demonstrativní kroky, jako které ukazují sílu vlády, nebo to má nějaké skutečné, řekněme, skutečné podhoubí nebo záměr tento krok? Ty jsi v podstatě na to odpověděl. Byl to samozřejmě demonstrativní krok, ale ono je to vlastně cestou klamu, musíš válku vést, že jo? Čili pokud ty struktury mocenský
používají prezidenta Madura i socialismus jako nástroj v podstatě k tomu, aby celý svět pak řekl, dobře, tak vidíte socialismus, jak je to špatný, placejí se tu lidi, vyhladují tady lidi, necháváte je umřít v rámci socialismu. Čili samozřejmě to jsou takový žabomyší války nad odvedení pozornosti a je to jakoby přehazování si nějakých bramborů a tak dále. No. Takže... Bramborů, který se ve Venezuele nepěstujou. Ještě nepěstujou, no, ale zase tu spousta jiných druhů brambor. Vlastně to je ta panáda, ne, nebo ty placky, které jsou místo brambor, ne, které jsou místo chleba, to je co jiného. To je z kukuřice, ale běžně se používá maniok, čili juka místo brambor. Jasně, jasně. Totiž o měsíc později, konkrétně v úterý 27. června 2017, přímo policejní vrtulník vystřelil 15 raket na budovy ministerstva vnitra a shodil 4 granáty nad budovou nejvyššího soudu. Jeho pilot Oscar Perez pak na Instagramu vyzval k rebelii proti vládě Nicolase Madury. Navíc on měl v tom vrtulníku vlajku s nápisem Svoboda a 350. A 350 je článek venezuelské ústavy, který zaručuje lidem odpor proti nedemokratickému režimu. Vzpomínáte si na to? Rezonovalo to třeba médii? Byla to ojedinělá událost? Dopadli ho vůbec? Já mám takový pocit, že za 30 roku ho dopadli a zabili, tuším. To vlastně byla velice nešťastná věc. On ten člověk, který to provedl, to byl parašutista, potápěč, velice zkušený člověk, který byl příslušníkem speciálních taktických oddílů státní policie a v podstatě on vlastně to shodil na nejvyšší, na, tohle se týkalo nejvyššího budovy soudu, takže on v podstatě bojoval tady tím proti korupci, která je tady obrovská, on už v podstatě nevěděl, jakým způsobem na tady ten problém upozornit, tak vyhodil 4 nebo 5 granátů kolem vlastně budovy nejvyššího soudu. Promiň, že tě přerušil, a to je přesně ta venezuelská mentalita, nebo jeho americká, latinoamerická mentalita, protože nedokážu si představit, že třeba v České republice někdo, kdokoliv prostě by zvlétnul vrtulníkem a hodil by, prásknul by několik granátů třeba na parlament. To bylo úplně úžasný, jo, ale tady se asi opravdu, tady na to nikdo nemá koule asi evidentně, jo, ale to zase skládám obdiv těm lidem, že opravdu se k něčemu takovému dokážou odhodlat, jo, protože kolikrát člověk v té beznaději, které se utápíme, tak si myslím, že by něco podobného mohlo proběhnout. Tady v České republice bohužel ho nemůžeme angažovat, protože je pod smrti. No. To máš pravdu, no. Takže to je takový způsob, jak se tady vlastně řeší věci, to vidíte i třeba, no, abych to dopověděl, takže v podstatě on pak s tou helikopterou ještě odletěl na nějakou oslavu, kde vystřílel ještě snad 15 raket nebo 15 dávek. Samozřejmě bylo to v duchu toho, aby se ta ukončilo vlastně to utrpení lidí, chtěl na sebe vlastně upozornit a on pak odešel pryč vlastně a našli ho až nahoře v Caracasu, v těch kopcích, kde v podstatě ho nemilostrdně popravili, i když se vlastně zdával, snad tam na ně použili dokonce jako minomety nebo bazuky. No bylo to jako krutý. V podstatě, jak jsem říkal, tady ta váha toho života je daleko jiná, lidi nejsou tak úzkoprsí a můžete to vidět i co se týče třeba tý Guardia Nacional, což je jakoby milice, že pokud třeba zastaví auto a dělají vám prohlídku, tak na vás míří brokovnicí a vyloženě nějaký to, jak je třeba teď v Čechách kauza, jakoby, že někdo se střelil toho motorkáře autem a ten policista se musel jako omluvit, nebo snad nemusel, nebo tak, ale v podstatě jak by to fungovalo tady, tak oni by jeli za tím motorkářem a střelili by ho dozad a někde by ho zakopali a nikdo by se s ním jako nemazlil. Jo. Takže asi takhle tady funguje policie. Já jsem to zažil jednou, když jeden muž hodil na pláži po jedné ženě flašku. To opravdu vyběhli, vyskočili jak na pérkách a plížením vpřed se samopalama. A takže jakoby, dalo by se to přirovnat vlastně k americkým filmům, jo, že v podstatě ozbrojený jsou a čekají vlastně to nejhorší, to znamená čekají to, že se otevře okýnka a někdo je zastřelí, protože
Nejednou se asi tady... A ti musí být, ti policajti musí být taky, když se hlásí a vidí, že do něčeho podobného vstupují, jak se ti policisté chovají, tak oni musí být taky nějak trošku psychicky narušení, že tam asi nedělají nějaké psychotesty, jestli vůbec mají psychicky kvalifikační na to se vůbec hlásit do této profese, poměrně vážené profese policisty. Ta profese asi tam není příliš jaksi vážená, že, policie? Ne, to jak už jsem říkal, že jo, říkalo se tady vlastně, že tě vykrade nejdřív zloděj a nevolej policii, protože tě vykrade taky, to tady bylo, to už se jakoby zlepšilo, trošku se to zlepšilo, ale... Takže žádná společenská prestiž, autorita, nic takového. Spíš autorita, co se týče jakoby přes násilí, jo, přes hrubost. Ano, síly, oni mají ty picačky, oni mají ty pistole a tak. A opravdu taky jsem viděl, jak kluk s holkou na motorce a ten kluk jakoby odmítal, no tak dostal pažbou, jo. Tam prostě, opravdu tam se s nikým nemazlej a kolikrát, opravdu, když to pak vidím, jak jsem říkal o tom motorkáři třeba, že by se policista měl omluvit a tak dále, to je tady nemyslitelný až komický, tady z toho úhlu pohledu, z jakého my tady žijeme a vnímáme to tak. Pojďme se podívat ještě dále k tomu Hugo Chávezovi, protože já bych chtěl navázat na tu politickou situaci, abychom příliš nezabíhali do podrobností. Hugo Chávez totiž, když vstupoval do politického života v roce 1992, tak obviňoval předchozí vlády, že Venezuela je z 80% závislá na ropě. No a teď po 14-leté vládě Hugo Cháveze, protože on vládl od roku 99 do 2013, že už zemřel 2013, to znamená, to bylo 14 let, a po převzetí vlády Nicolasem Madurou je Venezuela závislá na ropě z 96%, to znamená z 80% stoupla na 96% závislosti na té ropě, na naftě. Myslíte, že ten prudký pokles strukturálně nefunkční venezuelské ekonomiky, například v roce 2016 byla hyperinflace Venezuely 720%, což je sám o sobě světový rekord, hovoří se až o 1000%, zahraniční dluh se odhaduje Venezuely na 150 miliard dolarů, tak ten prudký ekonomický propad Venezuely je způsobený tím, že Hugo Chávez ještě mohl využívat toho, že ropa byla přece jenom drahá, zhruba 100 dolarů za barel. Zatímco dnes během vlády Nicolase Madury je cena ropy na poloviční ceně, nebo ještě hlouběji, než je polovina. To znamená, spadla kamsi na 40 dolarů za barel. A tohle právě se nejvíce odráží na poklesu venezuelské ekonomiky a současném stavu. Myslíte, že to je tím hlavním důvodem, proč se současné vládě ekonomicky jaksi nedaří, že vlastně je to z poklesu té ropy, na které byla v podstatě z 96%, jak jsem uvedl, Venezuela závislá? Určitě a myslím si, že to byla i chyba vlastně, chyba trošku Cháveze. On jim říkal, on říkal lidem, máme tady bohatou zem, máme všecko. On jim samozřejmě říkal, musíte pracovat, ale v zádech máme tu ropu a jakmile Venezuláncovi řekneš, dělej si, co chceš, tak si skutečně dělá, co chce a přesvědčit tady lidi, aby pracovali, to je nadlidský úkon, což se týče průmyslu i zemědělství, oni prostě v podstatě nemají zájem o nic, oni v podstatě jsou jak Romové u vás, jo? Je to cigánská mentalita a když cigánský mentalitě řekneš, máš něco zadarmo, můžeš to využívat, tak ti přísahám, že to skutečně využijou a všechno ostatní pak nechají stranou a spolehnou se vlastně tady na to, čili to byla velká chyba a mělo se s tím zacházet šetrněji a víc o tom přemýšlet. No. Samozřejmě, rozumím. Totiž ještě na počátku tohoto století milénia Venezuela exportovala z 15% řadu dalších komodit, což už teď nevyváží, takže to ještě prohloubilo nebo rozšířilo tu dimenzi v rámci ekonomického a sociálního propadu země. Jaké jsou průměrné venezuelské platy? Nemyslím ani tak státních úředníků, ale na tom běžném pracovním trhu, řekněme. Dá se tam uživit jednou stabilní prací, anebo člověk musí dělat na více úvazků, řekněme, více zaměstnání, třeba 16 hodin denně, nebo jak se tam člověk musí, lidově řečeno, otáčet tak, aby nejenom uživil sám sebe, ale i třeba svou rodinu? Tak to je velice, velice obtížný. Velice obtížný. Stát přispívá nezaměstnaným 10 nebo ženám a důchodcům 10 dolarů měsíčně. 10 dolarů měsíčně, čili to je minimální mzda. Samozřejmě, když budete třeba pracovat pro nějakou soukromou firmu nebo v nějakém hotelu, tak můžete dostat víc, to záleží na smluvních podmínkách, ale životní úroveň a výdělky jsou tu katastrofální,
lidi trpí, samozřejmě chybí práce, je to ten rozklad té společnosti samozřejmě pracuje díky vlastně tady té ekonomické krizi velice dobře. No. Tak skutečně nemají to ty lidi tady lehký a já je obdivuju, jak jsou houževnatý a jak dokážou být skromný. My jsme se to bavili totiž o jídle. Marcelo, zeptal bych se tě, protože my jsme tě trošku opomenuli, ale protože řešíme přece jenom politické věci, tak to jako chápu a rozumím, že to není asi tvůj šálek ayahuasky, ani čaj, ani ničeho jiného. Ale zeptal bych se tě, Marcelo, my jsme se tu bavili o potravinách, o složení jídelníčku a tak dále v minulém díle, ale jaké jsou třeba ceny potravin? Protože jsem se doslechl, že ceny potravin se zvyšovaly tak prudce, že i během dne třeba se v obchodech ty ceny přepisovaly několikrát během dne, denně. Tak za kolik se dají pořídit takové ty běžné potraviny ve Venezuele? Co třeba nakupuješ? Co obsahuje tvůj nákupní košík třeba, když jdeš nakupovat do nějaké samoobsluhy, do supermarketu? V podstatě součástí našeho běžného nákupního košíku jsou plodiny zde pěstované a tedy i dostupné. Uvedu například zdejší druhy brambor, především juka neboli maniok, sladké či pálivé místní papričky, lilek, cuketa, dýně, celer či pažitka a z ovoce například banány, avokádo, guanabana, hodně rozšířená manga, ovoce jménem nispero, které je význačné, že chutná jak hruška, anebo plod jménem guayava, který je zas podobný chuťově jahodě. Co se týká cen potravin, tak je Venezuela typická naprostou anarchií ve stanovení cen jakýhokoliv produktu na trhu. Nefunguje tu žádná kontrola, a tak na jednom místě stojí například kilo brambor 100 bolívarů a hned vedle jednou či dvakrát tolik. Často člověk ztrácí čas při nakupování, a to ze dvou důvodů. Hledáním žádaného produktu či hledáním rozumnější ceny za produkt. Minimální mzda je zhruba $10 za měsíc, což je 1800 bolívarů zdejší. A je to tak málo, že v podstatě je to na den 90 bolívarů. A když to porovnám s balením mouky nebo jakýkoliv suroviny, tak to je všechno nad 100 a výše. Takže je to hodně. Oni vlastně tím, co dostají, není možné, aby během měsíce se uživili a nakoupili to, co potřebují. A právě od toho Maduro zavedl ekonomické balíčky a díky tomu vlastně fungují. Vlastně díky tomu ty lidi úplně tady nenechají jakoby umřít. Jo? V podstatě za $10 si tady člověk koupí 10 balíčků mouky, což je měsíční příjem minimální plus samozřejmě důchod, anebo žena, když je těhotná, takže $10, čili 10 balíčků mouky měsíčně je. A nebylo by výhodnější lidem zvednout platy a zrušit právě tyto potravinové balíčky? No, co to má za význam v podstatě? Protože dát nízké platy a kompenzovat to těmi potravinovými balíčky, co to má za význam? To už je to poslední řešení, vlastně, než ta země tady úplně jako spadne, že jo? Klekne si úplně a ono to je začarovaný. Ono opravdu, té práce tady není tolik. Když tu není agrikultura, když tu není průmysl, když tu není nic, tak samozřejmě z čeho má kdo co dát, že jo. Takže ono je to velice začarovaný a samozřejmě Maduro se snaží zvedat plat, zvyšuje ho samozřejmě s inflací, ale nikdy není řečeno, že si o něj řeknete a oni vám ho dají. Musí mít z čeho zvyšovat, samozřejmě. Marcelo, ty jsi chtěla ještě něco doplnit? Ne, jenom, že to je hodně těžké. Hodně těžké, aby se tady zdejší uživili s tím, co se jim nabízí a jaký jsou ceny, které se opravdu každý den zvyšují víc a víc. My, když jsme přijeli před 5 lety, tak nám stačilo zhruba $200 na měsíc a skutečně jsme se tu měli velice, velice dobře, ale dneska díky té inflaci a zvyšování cen, které jsou zhruba na evropské úrovni, což znamená, že sem i přijedou lidi z Evropy a diví se, že někteří věci jsou tady dražší než v Evropě, čili ono se to vyrovnalo, ty ceny jsou jako světový, ale ty platy jsou tady mizerný, takže v podstatě to dělá tu chudobu tady. Rozumím. To je něco jako u nás se říká západní ceny a východní platy, takže je něco podobného. Takže něco jako akutní humanitární krize ve Venezuele nehrozí, nebo neprobíhá v rámci potravin tady? Samozřejmě, že je hlad, že jo. Ono, pokud to je nějaká, samozřejmě tady to je forma humanitární krize, už ty balíčky, o kterých jsme se bavili. A
je to, já bych řekl, že teďko je vlastně možná i celosvětově, to by zase mohla být konspirace, ale že je to nastartovaný vlastně už jakoby k finální ráně, k finálnímu jakoby úderu z milosti, takhle bych to nazval, čili už se jenom čeká prostě, jak se to tady sesype, z které strany to přijde a jakou formou a tak dále. A nemyslím si, že pokud se to tady změní z čávismu na opozici, že se to tady nějak zlepší, radikálně změní, nebo to jsou procesy, které tady budou trvat desítky let. Určitě. Není to problém i v tom, že nejenom o čem jsme se to bavili, že Venezuela je plně závislá na vývozu ropy, na zisku z toho, tak není problém i v tom, že Venezuela dováží ty potraviny, které by si snadno mohla vypěstovat doma sama. A z toho vzniká to ropné prokletí, o kterém jsme se tu bavili, do kterého bychom mohli před několika lety řadit třeba i Ruskou federaci, která se díky evropským sankcím musela rozvinout a díky tomu zrostlo mnoho domácí výroby v Rusku, mnoho segmentů hospodářství v Rusku. Není právě tohle ten základní problém Venezuely, stejně třeba jako Saudské Arábie, která má taky ten charakter ekonomiky orientovaný výlučně na ropu? Určitě. Jsou to dva aspekty. To znamená spolehnout se na nerostné bohatství na úkor nepracovitosti. To je prostě, to je jasný tady. To vidíte i jiné státy, kde v podstatě nevidíte pracovat. Zrovna Saudská Arábie. Nemyslím si, že tam někdo dělá 15 hodin denně. A to znamená i tady. Je to v podstatě stejný, že si vyloženě spoléhali na nerostný bohatství, na ropu, bylo jim to říkáno a Venezuelanci skutečně, když jim tohleto řeknete, tak oni se skutečně spolehnou a pak už nemají zájem nic tvořit, protože ta mentalita, je to hlavně od mentality, jo. Nemůžeme porovnávat Ruskou federaci protože tam mají zase jiný, že jo, byly tam války a tak dále a na ně byl zase jiný tlak než tady. Takže ta mentalita ruská je pracovitější, tady ne, no. Tady je to všecko maňána, lidem se prostě nechce makat a ono je to zase zamotaný tím, že není ta práce, jo. Je to v podstatě bludný kruh, ale lidem se to prostě v podstatě nechce pracovat a to se budu jenom znovu opakovat. Manželé Marcela a Radmil Hruškovi, kteří 6 let žijí ve Venezuele, nás provází dnešním vysíláním na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Po písničce budeme pokračovat dál v našich tématech o povídání o Venezuele. Hezký večer. Vstupujeme do poslední části našeho rozhovoru o Venezuele, o které si povídáme s manželi Hruškovými, jak s Marcelou, tak s Radmilem Hruškovými. A my budeme pokračovat dále. My jsme totiž při písničku si začali povídat o ropě, jakým způsobem je Venezuela závislá na ropě a z toho pramení určité ropné prokletí, kterému Venezuela čelí a kvůli kterému v podstatě se potácí v této vleklé finanční krizi. Ono možná hlavní rozdíl, když jsem tu načrtl ten příměr Venezuely a Saudské Arábie, tak ten hlavní rozdíl spočívá v tom, že Venezuelané stále požadují zvyšování platů, jakýsi servis, potravinové balíčky a tak dále. Maduro musí samozřejmě reflektovat na požadavky občanů a Venezuela ty peníze z nafty distribuovala k lidem. Zatímco v Saudské Arábii, kterou jsme přirovnávali vlastně, protože to také strukturálně je závislá na ropě v rámci té její ekonomiky, tak tam je tomu naopak. Převážně tam pracují cizinci na pracovní vízum, kteří v případě jejich protestů budou vyhoštěni a ta krize tam může dosahovat ještě větších rozměrů než právě ve Venezuele. Je skutečně vláda ve Venezuele stále demokratickou v tom pojetí, v jakém by demokracie měla probíhat? To znamená, že musí Maduro reflektovat na to, co chtějí lidé. Vyslyšet nějaké požadavky, aspoň částečně. On třeba prezident Maduro to může myslet dobře a snaží se třeba myslet i socialisticky v duchu Cháveze, který to vlastně nastartoval a myslel to dobře a snažil se s tím něco dělat, skutečně se s tím snažil něco dělat, ale prezident Maduro už je spíš jakoby loutka určitých zájmů a ty zájmy nejsou dobrý pro Venezuelu, takže jestli on nemá v podstatě vůbec žádnou moc, jo, si myslím v podstatě, že tohleto rozděl, že tohleto vlastně zařizují lidi a řeší lidi, kteří nejsou vidět, nebo stojí za oponou a
Oni mají rozhodnutí, jak vyslyšet hlas lidu nebo ne, no, v podstatě, takže... Ano, rozumím. V podstatě, kdo vlastně stojí za tou vládou Nicolase Madury? Je to právě policie, armáda, například ministr obrany Vladimír Padrino López, která tvrdě zasahovala v rámci těch milionových občanských nepokojů minulý rok, v roce 2017. Myslíte, že je armáda stabilní, že se alespoň část z ní nepřikloní, nepřejde k lidem a k opozici, protože třeba od roku 58, když si uděláme takový krátký výlet, exkurzi do historie, tak třeba od roku 1958 vládl 6 let ve Venezuele železnou rukou voják Pérez Jiménez. On vládl 6 let a nakonec ty demonstrace a manifestace, které byly rozpoutány proti němu, byly tak velké, že se k ním připojila i část armády. Pérez Jiménez padl a skončil kdesi v exilu. A ještě vlastně nedávně, můžeme se vrátit do února 1989, tehdejší demokratická vláda zvýšila ceny benzínu, vypukly obrovské demonstrace, takzvané Caracaso. Dodnes v podstatě se ani neví, kolik tam bylo mrtvých. Část armády se také připojila k tomu křídlu nespokojenců a vláda zase padla. Takže co se stalo teď, že, nebo minulý rok, že si Nicolás Maduro jaksi udržel přízeň té armády a policie, že také nepřeběhli ke křídlu nespokojenců. Jakým způsobem toho docílil? Nebo myslíš, že se to ještě může stát? Jsou tlaky vlastně, zkoušelo se to tady na armádu, protože že armáda je součást vlastně taky, že součást vlády, čili se snažil jakoby manipulativně strhnout armádu na svoji stranu, což se samozřejmě mě nepovedlo. Já nevím, proč se to nepovedlo. Skutečně nevím, nevidím do toho. Snad ještě prostě je tam dostatek vlastenců a ty lidi skutečně vidějí, o co tady jde, nebo prostě ty lidi nechtějí takovou změnu a jako aby sem vlastně nastoupil. V podstatě musíme si uvědomit, že ať má prezident Maduro jakýkoliv rozhled, tak moc dobře ví, že jak skončil Chávez a moc dobře ví, jak by skončil třeba Kim. A Kim měl vlastně v podstatě atomový zbraně, čím zahnal vlastně nepřítele a ten se jakoby stáhl od Sasa, odešel, ale Venezuela nemá nic tady z toho. Čili on nemůže vyhrožovat, čili on snad apeluje na vlastenectví, ale ty lidi ho ještě vyslyšeli a je jenom otázka času, kdy i tohle padne. Totiž jednou důležitou věcí je, že v roce 2015 tehdejší volby vyhrála opozice, která má parlament, ovládá parlament, ale tedy ještě v roce 2013 prozíravému Hugo Chávezovi se podařilo ovládnout justici, to znamená soud, nejvyšší soud. A justice teď patří Madurovi, čili on rozhoduje o tom, kdo může být uvězněn a kdo ne. Například známá opoziční postava Enrique Capriles. Je to tak, ovládá tady Maduro jaksi nejvyšší soud a tím v podstatě likvidační strategii oponentů, protože kromě Enrique Capriléze, který se řadí spíš k takovému tomu umírněnému křídlu opozice, bychom mohli říct, tak tady figuruje stoupenec toho radikálnějšího opozičního křídla ve Venezuele jménem Leopoldo López. Ten byl, myslím, odsouzen na 14 let v rámci obvinění za mrtvé během protestů v roce 2014. V červenci, myslím, minulý rok 2017 byl propuštěn do domácího vězení. Jeho ženou je Lilian Pintoriová. Pak tu máme třeba Demokratickou akci, což je další politická strana, Demokratická akce. Člověk jménem Henry Ramos Ayub, oni tam nevysloví to H, že? Takže fakticky ve Venezuele není žádný vůdce, který by opozici vůči Madurovi sjednocoval. V podstatě jde o různé frakce, skupiny, jdoucí od, řekněme, těch tvrdých trockistů až po neoliberály, zavilé neoliberály a tak dále. Je to tak asi, že? Ta opozice je tam velmi roztříštěná. Určitě, samozřejmě to je velký, velký problém. Je nutno odotknout, že Capriles má tuším polský kořeny, čili on má evropský rodiče, čili tam je nějaký jakoby předpoklad určitého vzdělání, kultury, rozhledu a tak dále. Bohužel není z čeho vybírat, je to díky vzdělání, rozhledu, mentalitě a tak dále. Já bych viděl jedinou šanci, kdyby to vzal třeba nějaký cizinec, jenomže tady zákonem to není dovolený, kdo se nenarodil jako ve Venezuele, tak nemůže. Tak to si myslím, že by byly další občanské nepokoje, protože my bychom tady v České republice taky neradi, aby nám vládl nějaký cizinec, že? Tak dokážu představit, že patriotičtí, nacionalističtí, národovečtí Venezuelané by to asi velmi těžce nesli. No,
samozřejmě to máš pravdu, tohle, ale když se bavíme, jako, jak je to technicky možný, aby Venezuelánci zvládli tady ten problém, tak já si myslím, že v podstatě oni na to nemají to v podstatě udělat a musí vyloženě přijít někdo silnej, když ne teda od nich, jak si ty podotk, že by nacionalisti to, nebo patrioti to neměli rádi, tak ta silná osoba, která tady byla vlastně v podobě Cháveze, ta v podstatě tady není a nikdo nemá co nabídnout, nenabízí nikdo nic, jenom se tady vlastně přehazuje špína z jedné strany na druhou a je to furt otázka socialismus versus kapitalismus, jo, takže skutečně není z čeho brát. V jakých vrstvách populace nachází Nicolás Maduro podporu, kromě výše zmíněné armády policie, o kterých jsme se tu bavili, armáda policie, případně státních úředníků, dejme tomu, tam můžeme i zahrnout. Je to elektorát, který je primárně závislý na redistribuci peněz z té ropy, z té nafty, to znamená na dávkách. Je to asi tak, ti chudší a hodně chudí obyvatelé právě nalezají podporu v podobě Madury? Určitě, Vítku, je to tady o tom vlastně, samozřejmě on má největší voličskou nebo volební základnu u důchodců, u starších lidí, u chudých lidí a samozřejmě, protože oni se v podstatě taky těm lidem trošku zavděčili. Oni za Cháveze tady rozjel program pro sociálně slabé, to znamená, že každý člověk měl i cizinec, pozor, i cizinec, kdo přijel do Venezuely, tak dostal, pokud si o to zažádal, dům a pozemek zdarma. Jo? Poslouchej dobře, dům a pozemek zdarma. A vy jste si ho museli kupovat, si říkal na začátku, že jste museli kupovat pozemek. Sice levně, ale museli jste si ho koupit, ne, vy jste ho zdarma nedostali. Byla to samozřejmě akce omezená, že jo, nefunguje to asi jakoby vždycky, ale v té době prostě... Jež zrovna já jsem jí prošvihnul, to mě teda štve. Samozřejmě, ale jo, takže to využili hlavně chudí, to bylo pro chudí lidi, jo, to nebylo... Ono to bylo třeba i pro chudý Kolumbijce, kteří sem vlastně přišli a žili tu, tak je to myšlený, jo? Že ty lidi, co už tu třeba žili, tak měli na to nárok a proto je teď Venezuela trošku zklamaná třeba z té Kolumbie, protože se cítí jakoby podražená v tom, že my jsme vám jakoby pomohli v rámci tady té akce, když vy jste to potřebovali a vy nás teďkon jakoby, vy mezi nás teďkon vrážíte klíny, no tak... Ono je to tu dobrý třeba pro důchodce, jo? Pro důchodce, kteří sem přijedou, koupí si tu velice zalevno, jo? Tady opravdu pozemek, dejme tomu 1000 m² v současnosti vyjde třeba na 80 000 Kč. A postavit si tu dům je třeba 200 000 Kč, protože je to tady snadný, takže člověk sem přijede v podstatě s 250 000 Kč, což jsou samozřejmě peníze, ale dá se za to prostě tady postavit slušný bydlení na slušném pozemku a což považuji ještě za jedno z nejposlednějších míst vůbec v Karibiku a možná i na světě, kde u moře, kde je to takhle levný, no, kde je to doposud ještě takhle levný. My jsme se tu bavili o Nicolasi Madurovi, co dělá, jakým způsobem provádí tu jeho politiku, jakým způsobem podporuje lidi, kdo ho podporuje, naopak koho podporuje Nicolás Maduro právě, aby se udržel u moci, ale nevěnovali jsme se ještě té osobě Nicolase Madury, kdo to vlastně je, když hovoří v jeho projevech, jaký používá jazyk, jakou rétoriku, jakou dikci, jaký narrativ, snaží se zjednodušovat svoje projevy tak, aby se přiblížil k těm vrstvám, které tvoří jeho hlavní elektorát. Protože když jsem zaslechl, že jeho vyjadřování je poměrně jednoduché v některých místech, až prý dokonce vulgární. Je to tak? Co to je vlastně za osobnost? Samozřejmě, když se podíváš třeba na, když se budeme bavit o tom, jak Nicolás Maduro, což překladuje Mikuláš Zralý, jak Mikuláš Zralý v podstatě vypadá, tak on působí jako takovýho taťky, že jo? On, člověk s ní nemůže mít špatný pocit, což řekl bych, že to musí být výborný táta, musí to být výborný kamarád, dobrý řidič autobusu, ale připadá mi, že on v podstatě ani nečekal, že Cháveze takhle rychle zabijou nebo Cháveze umře. Promiň, že tě přerušuju, ale panovaly tam třeba nějaké konspirace ve Venezuele, že Hugo Cháveze byl zabit? Řekl bych, že většina lidí je tady o tom jako skálopevně přesvědčená, že se na něm používali nanozbraně a on měl vlastně rakovinu prostaty a oni mu to samozřejmě
což může být konspirace, ale jakoby ty lidi tomu tady věří a já si myslím, že na tom pravdě nějaká, že na tom určitá pravda bude, že v podstatě oni těma nanozbraněma, jak to tvrdějí, mu rozvibrovali ty metastáze, aby se mu dostali do celého těla, takhle je to tady prezentovaný a ty lidi v to v podstatě věří. Tak věc, která se nedá potvrdit ani vyvrátit, ale jako je to možné, nesmíme si uzavírat vlastní mysl před tím, že by to nemělo být možné a v podstatě kategoricky to odmítat, je to možné, nikdo to nemůže vyloučit. Ale abychom se vrátili tady k Nicolasi Madurovi, kdo to je vlastně za člověka? Jak se vyjadřuje? Samozřejmě, on v podstatě byl, řekl bych, nedobrovolně hozený do toho, v jaký situaci se nějak jako nachází. Oni mu tleskali ještě zaživu, když byl Charles naživu, tak oni mu tleskali vlastně tomu prvnímu projevu, to mluvil ještě velice, velice hezky, mělo to hlavu a patu, zřejmě mu to napsal Chávez ještě, ale potom, když už vlastně měl jet sám na sebe, tak on působí vlastně i takovým vystrašeným dojmem a takovým nejistým a v podstatě on samozřejmě, jeho profese je řidič autobusu, takže má určitý limity, že jo, má limity v rozhledu, má limity ve vzdělání, má limity tady v těch věcech, čili samozřejmě určitě se to projevuje i na tom, jak mluví k lidu, jak hovoří. On v podstatě používá takovou to, co používal vlastně Stalin nebo tady ty lidi, ty diktátoři, jakoby, jako Hitler a tak dále, že vlastně, i když ono to třeba tak nemusí být, ale že objímá děti, že jo, všude s dětma působí jako táta lidu, táta práce, jako bratři, sestry, čili on používá takový ty trošku jakoby takový ty socialistický, stalinistický věci a samozřejmě nemyslím si, že má takový rozhled, nemyslím si, že je tak vzdělaný, čili samozřejmě já neznám každý jeho sprostý slovo, který řekl ve svém projevu, ale troufám si tvrdit, že je to možný, co říkáš. No, záleží také právě, když ho limituje ten rozhled určitý v rámci geopolitiky a tak dále, kým se obklopuje a koho si zvolil za své poradce a tak podobně. Takže abychom si v tom ale udělali pořádek a posunuli se kousek dál, tak na jedné straně stojí prezident Maduro a 33 soudců nejvyššího soudu, předsedou je Juan Mendoza, kteří Madura podporují a komplikují v podstatě práci poslanců. To je ta jedna strana, nejvyšší soud v podstatě, který je s Madurou. A na druhé straně parlament, tedy Národní shromáždění, které ovládají Madurovi odpůrci, čili opozice. Předsedou parlamentu je Julio Borges. Takže je to svým způsobem bezvýchodná situace. Když se posuneme dál, mluvili jsme tady o úterku 27. června 2017, o tom pilotovi, který střílel z policejního vrtulníku na vládní budovy. Tak 27. července 2017, to znamená o měsíc později, po tomto incidentu, 300 různých odborových svazů vyhlásilo generální stávku, jejímž cílem byl zrušení kontroverzních voleb do nového ústavodárného shromáždění o 545 členech, vypsaného na neděli 30. července 2017. V rámci té nové ústavy, nebo staré ústavy z roku 99, čávistické ústavy, protože ta nová ústava by pomohla samozřejmě Nicolasi Madurovi udržet se u moci. Tam se totiž sešly jaksi dvě věci najednou, abychom v tom neměli zmatek a udělali si v tom pořádek, tak v první věci šlo vlastně o to, že si Maduro chtěl zvolit nové ústavodárné shromáždění, takzvané, z 545 členy, do kterého byli vybraní předem Madurovi podporovatele. No, třeba předsedkyně volebního výboru Tibisay Lucena, která blokovala to referendum proti Madurovi, vyhlášené opozicí a tak dále. A to byla ta první věc. A v druhé věci šlo, že tehdy ještě protimadurovský parlament, totiž 21. července 2017, vybral nových 33 nejvyšších soudců, kterými chtěli jaksi nahradit ty stávající promadurovské nejvyšší soudce. No, ale člen nejvyššího soudu Juan Mendoza označil tento parlamentní výběr v souladu s ustanovením 545 za neplatný a podle článku 213 trestního zákoníku Venezuely se mělo dokonce jednat o trestný čin. No a následkem toho došlo k té generální stávce, o kterém jsem mluvil, kdy opozice chtěla na ten nejvyšší soud dosadit své lidi, své nejvyšší soudce, místo těch stávajících promadurovských. Takže na jedné straně stál Maduro s požadavkem nového složení ústavodárného shromáždění, které by ho podporovalo v podstatě, bylo by to jeho lidé. Na straně druhé stála opozice s požadavkem nového složení nejvyššího soudu, který by šel proti Madurovi. Takto logicky bychom si mohli vykreslit ty požadavky těch obou
táborů ve Venezuele, což v podstatě byla velmi vypjatá situace minulý rok. Pamatujete si třeba na tu generální stávku, jak se projevovala? Dotkla se třeba i nějak výrazně oblasti, ve které žijete, Margarita? No, tady to v podstatě neproběhlo médii tak jako nějak moc. V podstatě skoro vůbec jsme to ani, tady to téma jsme skoro ani vůbec nepostřehli. Já jsem zkoušel hledat informace i u lidí, nebo vlastně u souseda, který tady žije, a on mi taky samozřejmě řekl, že tady v podstatě nemá tady o tom přehled. Až takhle hluboko do toho nevidím, takže tady na tu otázku nedokážu odpovědět. Jasně, v pohodě. Já bych se chtěl jenom zeptat, totiž mezi zraněnými v důsledku zásahu policistů proti demonstrantům na té generální stávce a tak dále, jak se demonstrovalo, tak tam byl i nějaký mladý houslista William Artega, myslím, že se jmenoval, nebo Willy Artega, který se proslavil tím, že hrál na housle státní hymnu i před kordonem policistů. Mluvila nebo mluví se o něm nějak v médiích, protože takovéto symboly vyloženě přesně odpovídají nebo mě evokují těm emotivně laděným prvkům barevných revolucí. Jo? Takové ty opravdu symboly. Jo? Někdo takhle hraje třeba na houslích před policejním kordonem a takto. Samozřejmě. Tady vlastně se vlastně pokouší o Majdany. Majdany už za dob Čáveze, toho i zavřeli na ostrov, že jo? Ten se podle něj jmenuje a tak dále. Čili to se ta politika dál směřuje tady v tom, to znamená rozpoutat tady v podstatě peklo, že jo, je o tom krásný pořad, jmenuje se to Lovci ekonomik, najdete to na YouTube, kde vlastně popisuje, jak zaplatili vlastně studenty a lidi z Kolumbie, aby tady vlastně udělali tu barevnou revoluci. Takže v podstatě ty formy toho řízení a těch rozdělávání revolucí jsou všude na světě stejný a všude se používají podobné věci, třeba jinak zabalený, jinak oblečený, jiný hudební doprovody, jiný kulisy, ale v podstatě je to o tom samým, že jo, zadlužit zem, zlikvidovat zem a vydrancovat zem. Přesně jako přes kopírák, ta Venezuela je samozřejmě v hledáčku těch predátorů v podstatě v rámci kvůli té ropě a tak dále, takže tam je to více než očividné, o co tam jde. Ale stejně ta situace je tak trochu zvláštní, protože Venezuela je mezi těmi latinoamerickými zeměmi vnímaná jako vysoce kultivovaná. Je tu vysoká vzdělanost, sídlí tu kolem 10 velmi kvalitních univerzit, třeba v Meridě, v Andách, jo, velké množství Venezuelců odjíždělo studovat třeba do Španělska, tak jak si vysvětluješ tak vysokou kriminalitu, stále jednou nohou v občanské válce, labilní, explozivní mocenskou konfiguraci, tolik vzdělaných lidí a nejsou schopni si jaksi uvážlivě vládnout. To je takový trošku paradox na Venezuele, že? No, samozřejmě, oni třeba můžou být vzdělaní, jsou to mladí lidé, to je nutný podotknout, to si řekl, že to jsou většinou mladí lidé a ty mladí lidé už dneska hledají vlastně ty materiální věci, to zabezpečení, oni chtějí mít doma automatickou pračku, třeba oni nechtějí už prát, tohle chtějí mít hezký auto, nový auto a schopných lidí právě si zvolila tu cestu třeba toho blahobytu a tady se to v podstatě teďko nedaří, takže ty lidi vlastně v podstatě ani nemají zájem tady něco, i když jsou chytří nebo jakkoliv vzdělaní, tak v podstatě nemají zájem vůbec investovat tady do té země, protože to vidějí jakoby ztráta času a proto hodně lidí, nejenom třeba z těch ekonomických, samozřejmě nejvíc ekonomických důvodů, ale i tady z těch důvodů vlastně, že tady nenajdou uplatnění a tak dále. Takže to se týká většinou mladých lidí, co toužejí po něčem, tak aby jakoby se dostali k tomu evropskému stylu. Jasně, to mají takových těch filmů, takových těch seriálů, že kde to vidí, samozřejmě ten blahobyt určitý a chtějí dosáhnout určitě životní úrovně a tak dále, ale já bych se ještě chtěl zaměřit na trošku mezinárodní situaci se sousedními zeměmi kolem Venezuely, protože Venezuela také podporovala díky těm penězům z ropy další latinoamerické státy jako Peru, Ekvádor, Nikaragu, dokonce podporovala i Kubu a další karibské ostrovní státy. Zatímco teď to díky laciné ropě nelze. Dochází k destabilizacím nebo rozkývávání toho mocenského těžiště i v dalších latinoamerických státech právě kvůli Venezuele, která už nemá tu sílu je dále podporovat díky svým vlastním vnitřním problémům. Tak jestli Venezuela působí nějak jako na ostatní státy, no
tak samozřejmě působí díky migraci, protože většina Venezuelanců se přestěhovává, nebo hodně Venezuelanců se přestěhovává za živobytím do ostatních států, a tohle to není proces, který jakoby byl nastartovaný ze dne na den. To už třeba začalo před 10 lety, už ty lidi intuitivně nebo tak cítili, že v podstatě musí jít odsaď, a závislost cizích zemí na ropě samozřejmě byla. Zmiňoval si Kubu, vyměňovali se doktoři vlastně za ropu, ale ta ropa jak spadla, tak vlastně s tím spadlo úplně všecko, a tohle to bylo to asi to nejtěžší, a zároveň se zlikvidovanou infrastrukturou ze vším prostě ta země už má minimální šanci, anebo v strašně dlouhodobým horizontu se zvednout a něco s tím dělat. A jak říkám, lidi o to nemají zájem a kolikrát i o to ani nestojí, aby se něco zlepšovalo, a ty, co o to stojí, vlastně hledají perspektivu v zahraničí. Uhum. Překročíme guvernérské volby, 23 guvernérů, kteří byli voleni do jednotlivých států Venezuely 8. října 2017, ještě minulý rok, ale přejdeme k tomuto roku 2018, protože v neděli 22. května 2018 se konaly nové prezidentské volby, kde se očekávalo vítězství samozřejmě Nicolase Madura, i když měl opozičního kandidáta, bývalého guvernéra státu Olara, Henry Falcon. Také tam kandidoval, myslím, nějaký evangelický farář Javier Bertucci a socialista Reinaldo Quijada. Ta účast byla kolem 47%, přičemž v minulých prezidentských volbách v roce 2013 byla 80%, takže dramatický pokles té účasti. Opozice získala 20%, Nicolás Maduro 80%, takže drtivé vítězství. Šlo, myslíš, o formalitu? Pociťovali jste nějak tyto volby výrazně v regionu, kde žijete, v Margaritě? Tak samozřejmě zase se to odvíjí od toho, že ty mladší lidi hledali změnu, hledali to, co jsem říkal před chvilkou. Ty starší samozřejmě chtěli uchovat tu svoji zem a tu svoji kulturu a tak dále. Nechtěli ten globalismus, ten internacionalismus a tak dále. A to vlastně rozděluje neustále lidi a ty debaty se vedou stejně. Jestli to byla nějaká silnější vlna. Spíš si myslím, že ty čávisti věděli, že to vyhraje Maduro, byli si jistí, takže neměli ani důvod nějak se jakoby sebou škubat. Opozice samozřejmě říkala, že to je zmanipulovaný a tak dále, což si nemyslím. No a celková ta atmosféra s tou chudobou a tak dále vzala chuť vůbec cokoliv řešit, takže ty výsledky voleb odpovídají tomu, i ten stav, jak to je. Byli jste třeba vyvolit? Máte vůbec pravomoc nebo možnost volit? Můžeš tady volit. My jsme nebyli volit, a samozřejmě pokud máš tu trvalý občanství nebo něco, tak se tady volit může se tady volit i na víza transeum, to znamená, pokud jsi tady 5 let, pokud máš vízum na 5 let, tak tady můžeš volit. Uhum. Já bych se ještě vypravil blíže k současnosti, totiž na začátku srpna tohoto roku 2018 prohlásil Nicolás Maduro, že se stal obětí pokusu o atentát. On dokonce tvrdil, že za útokem stála krajní pravice a kolumbijský prezident Juan Manuel Santos. Při té explozi mimochodem bylo zraněno několik vojáků. Panovaly třeba nějaké zrušené debaty o tom atentátu, jak se to třeba ve Venezuele řešilo? Přece jenom je to jenom pár měsíců zpět, tak rezonují to ještě v paměti něco nějaké. Určitě, tak samozřejmě díky sociálním sítím je to vše, ten svět je propojenější samozřejmě, a ty reakce na to, já si v podstatě myslím, taky jsem se na to ptal třeba i odborníků, na ty kluk nebo kamarádů, co mají drony, a řekl jsem jim, že to vlastně explodoval dron, a oni mi řekli, tak dobře, tak to třeba jaká kvalita toho dronu, a oni u toho bouchají baterie, když je to špatně udělaný. Já osobně si myslím, že to byla naplánovaná akce, ale to je jenom můj názor, že v podstatě oni ho chtěli natočit u toho, já nechci použít to slovo, ale jakoby pokakal. Čili oni ho chtěli, to byla prostě akce jenom, aby ukázali, že prezident Maduro je připokakaný, a natočilo se to, a takovýhle účel to vlastně mělo i na sociálních sítích. Čili nemyslím si, že ho chtěli zabít, protože ta policie, co hlídala, ani nebyla ozbrojena. Spíš to bylo jakoby jenom, anebo to třeba mohla být jenom sranda nebo shoda okolností, ale nemyslím si, že to byl, když mluvím za sebe, nemyslím si, že to byl cílený útok z Kolumbie. To asi nevím. Jasně. Tak poslední otázka.
Nicolás Maduro minulý rok přebásnil, nebo řekněme opatřil novým textem populární skladbu Despacito autora Luise Fonsia. To je takový zajímavý počin, kdy samotný prezident přetextuje populární písničku, to je takový politický marketing, řekněme. Slyšeli jste tu písničku, o čem se tam zpívá? My si ji pustíme nejprve tedy. Por la unión y la paz de nuestro país. Oh no. Yeah, yeah. La constituyente va. Estoy cantándote, tengo un gran mensaje para ti. Es el llamado a la constituyente que solo quiere unir al país. Despacito, abre bien los ojos y mira a tu gente. Tiéndeles la mano hoy, mañana y siempre, que son tus hermanos los que están al frente. Balas, ve con tus ideas siempre en paz y en calma, y que la esperanza brille en tu alma. O čem se tam zpívá? Slyšeli jste tu písničku? Hrál se to třeba v rádích ve Venezuele? Ano, ano, je nutno podotknout, že tady ta písnička vlastně v originále vůbec nespívá o ústavě, o který vlastně je tady ta skladba, kterou si teď pustil. Ta písnička je samozřejmě o ženách, že jo? O ženách a užívání se života, do toho byly vloženy jiný slova. Tu písničku jsme slyšeli, on vlastně, a je nutný říct, co vlastně ta ústava v tady v tom smyslu začáveze v podstatě on umožnil tou ústavou, proč je to tak zajímavý, protože on umožnil indiánům a lidem hlasovat, jo, takže ta ústava vlastně jakoby legitimizovala vlastně nejenom indiány, ale rybáře a tak dále, takový ty vesničany a tak dále, že jim dala vlastně možnost hlasovat. Samozřejmě je to apel, je to výzva na patriotismus, je to výzva na vlastenectví, ale v podstatě netlačí tam na nějaký, jakoby, vy musíte volit tady to, z toho textu to nevyplývá. A poslední, vypích bych z té písničky jenom poslední odstavec, kdy vlastně zpívá, zvol si tak, aby tvá duše a naděje vyzařovala z tvé, aby tvá naděje vyzařovala z tvé duše, takže on neříká vol socialisty nebo nevol socialisty, on tomu nechal, jak je to marketingový tah v jeho, nebo jak on to chtěl prodat, je druhá věc, ale z toho nevyzařuje nějaký jakoby manipulace vol mě, nebo tak, no, takže to spíš. Jasně, je to opravdu šílený diktátor a opravdu hrozná bestie, tak z něj opravdu dělají některá západní média. Dnešním vysíláním nás provázeli na svobodném vysílači manželé Marcela a Radmil Hruškovi, kteří 6 let žijí ve Venezuele na ostrově Margarita, Isla Margarita. Já vám moc děkuju, že jste se účastnili našeho povídání, dvoudílného vlastně povídání, protože toho bylo opravdu tolik, že jsme to museli rozdělit, protože do jednoho pořadu by se to nevešlo. Já věřím, že to bylo nesmírně inspirativní a velmi osvěžující, pozitivní, úžasné vyprávění právě o Venezuele, o tom, jak se tam žije, jaký ten obyčejný život ve Venezuele, o čemž nemáme šanci se standardními kanály dozvědět. Takže já vám moc ještě jednou děkuju a mějte se krásně a mějte se opravdu úžasný na Venezuela. Vítku, my ti moc krát děkujeme za pozvání. Pro nás je to veliká čest a jsme velice šťastní, že jsme mohli alespoň z našeho úhlu pohledu říct, jak to tady je. Samozřejmě, ono, pocity se těžko vysvětlují. A jediný, co bych k tomu řekl, že když v podstatě jsme na té alternativě nebo snažíme se přispívat každý svýma vědomostma a opravdu nevíme všechno všichni tady, tak naše posluchače, prosím o to, aby byli schovývaví a vždycky se snažili pochopit, že opravdu ty vyprávějící nevědí všecko. Zároveň chci poděkovat moc krát, poděkovat a poslední větu, kterou bych řekl, je asi myslete srdcem a v podstatě pak poznáte tu pravdu a láska zbližuje a hloupost rozděluje a to je takový motto, kterým se snažím držet vlastně celý život. Takže děkuju vám moc krát do Čech, mám vás moc rád se ženou, moc se tam těšíme, až tam přijedem a děkuju Vítku ještě na 100 000 krát, děkujeme moc krát. Také děkuju Vítku za příležitost a možnost takhle promluvit do rádia k lidem o zdejší kozelný zemi, ač v kritický době, ale stále kouzelný.
My si samozřejmě neklademe za cíl být 100% objektivní, to nikdo a nikdo tvrdí, že takovým je, tak určitě není, takže bylo to takové obyčejné, úplně normální, standardní povídání o tom, jak se žije ve Venezuele, a to jsme právě chtěli docílit. Tento i ostatní pořady Svobodného vysílače si můžete stáhnout nejenom na našem rozhlasovém archivu na naší stránce svobodný-vysílač.cz, ale můžete si nás poslechnout i na YouTubeovém kanálu youtube.com/c/svobodný-vysílač-archiv. My věříme, že se vám povídání s manželi Hruškovými líbilo, mě opravdu velmi, a budu se těšit zase příště opět s vámi naslyšenou. Od mikrofonu vás zdraví Vítek.